Ai, ai. Parece que é Black Ai, ai. Holy fuck. Então mais ver isso era zerar a TV. Acho que o escorpião não estava doce, não, Pitch. Oi! Caraca, se terminar, para nós estamos em torte, para o Rony Gaia, para o Rony Gaia. Cala a porta, né? Né? O nome é tu, Zabino? Jak to? Teraz chodź. No pici wolę tu. Aha, to to. No, počkej, vole, jdeš na tebe, vole. No, čekám, čekám. Aby si zreznul z do rána. Oni z titánu, to vydrží dlouho. Top. Já teďka zapomenu do píči, že tohle se nedá bloknout, ty vole, to je hrozná chůvina. No, tak co, jsem tohle dbar. Ty vole! Ale. Můžu dovolit, že jo, bohra to zrobnout. Prosím, ne, ne. Išel jsem už dávat na prkat. Kruci dál. Já nevím, jestli to byl fake, ten teleport, alebo záměr, ale bylo to dobré. To byl fail. To jsem nechtěl. Oh shit! Stále jsem ohra.
No ty vole. Čo? Ty pizdec, to máš ty a ne ja. Hoďa! Že se mnou udělal ten Invincible tak do piče. Ale nezabilo by ma to. No, pepa. Nejde mi to, no. Nejde mi to, no. Ne, to jde. To je dobré. Jseš kurvička vychcená, co ti na to mám říct? Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Bolo by super, keby aj Terminátor bol kurvička vychcená, ale ne, ne, čo už. Tohle to není možný. No to není možný! Koule moje! Zase si mě po telefonu. To je hodná píčevě na tohle, ty vole. Tvoje. To není možný. Ne, pouk vole, command grab, ty vole. Ne. A to co jsem ti tenkrát říkal, jo? Stromy, tráva, nebe, vole, tak. Ja poznám len robota, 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 spánek a dve hodiny doma, takže v pohode. Zase nestihne ten škrtík, co je stýčí. Chcel som swaggy combo, tak mi treba. Som sa tu drbnul do to auto. Teď to dáš, ty vole, když to máš dát, tak to nedá čurák, ty vole. Jasný. Ne, ty vole, tohle je vole, to by mě mrdlo, ty vole. Co dělám? Tohle je taky trapný, ty vole, že trefí to dva vždycky. Co tam krčíš?
Ty vole, a hlavně, že tam dělám ten cancel jako kot, ty vole, a nedá ho tam, ty vole. Prdele, co to dropo? Ile už jsem tam mal. Oh, dobrá hra. Tak dobrá hra. Matko, doplně to psinkovou šťávu. Skurvený Arnold mě tady bude mátit, tyjo. Here's Arnie. Ty vole, tohle má range, ty vole. A ne, můžu dávat ten breakaway. A vidíte ty právě přesně správný čas to. Nedám to. Nedám to. Já vidím, co chceš spravit. Hovorím ti. Dobre, to si mám spravit. Už si nebudem radit. Píče, on má taký malý hit advantage na všecko, ty kokoče. To je pekné. Prestávám robiť hore trojuholník, hej? Já jsem si splet ten koplík, no. Mohl jsi si trochu ani když skončil. Vlastně došáno. Tak nevidíš, jaký Arnold vysoký, musí dosáhnout. A to bys jako vážně vole bloknul, jo? Mhm. Dopič. Já to zabijem, aj tak. Velký špatný. Tak to byla brutalita sama o sobě tohle. Mohli bych play na to, možná je nějaká, já nevím, já jsem si nehral Color of Time, takže mám odemknuté, já jsem mám dvě brutality. Můžu to domačka jako kostra nedát. Zas se píča. No ty chceš na silu kombo. Chceš na silu kombo jak blázen.
Proč to pouštím, ty vole? Do píči, zas koule! Tady hrozně jak skočí za něj a nic neudělá, ty vole, to by mě skvěblo. Jsem nemusel. Do píči, ty vole. Máš crashing blow z tohohle? Ano. Jediná postava, ale nehoru, čo má krásne vlosti. Jak to delete, ne, sráč. Já to dojí. Jo, ano. To bylo dobré. Jsem se potom většel hodit. Mal jsem se hodit prvýkrát. Bylo mi to jasný, že bych se zase chtěl válet na mě.